Ahoj, já jsem doktor Filipič, editor sborníku Nejlepší česká slam poetry 2020 a toto je taková průběžná děkovačka, protože naše kampaň ještě neběží ani týden a už jsme vyšplhali na nějakých 51%, takže díky, spolu se mnou děkuje i Naďa Konvalinková. Toto video, tato průběžná děkovačka je tu i od toho, abych vám představil některé ceny, které se mně samotnému líbí a já bych je možná chtěl, kdybych nebyl součástí toho sborníku. Například Tukan samozřejmě. Ten v tom sborníku prostě nemohl chybět. Jeho první odměna, jeho vlastní malby, tak ta už je bohužel vyprodaná. Ale ještě stále můžete jít na prohlídku OPU s Tukanem. Ale už tam zbývá jenom dvě prohlídky, takže rychle. OPU rovná se Organizace pro pomoc uprchlíkům, tam Tukan pracuje. A kdyby náhodou, tak můžete přijet do Sokolova, můžete si udělat výlet a můžete strávit den v Sokolově s Filipičem a Tukanem. Takže se mnou a s Tukanem to si nenechte ujít. Víte, jezdit na výlety do měst, která jsou nádherná, skvostná, to už je takový omšelý. Přijeďte do Sokolova, zažijte tu sudeckou temnotu. Další, koho chci a potřebuju a musím zmínit, je Anatol Svahilec, ten už je taky skoro vyprodaný. Už tady zbývají jenom 3 procházky po Olšanských hřbitovech s Anatolem a potom 2 kousky kurzu Wikipedie s Anatolem, protože Anatol je zapálený wikipedista. A kdybych si já mohl vybírat, kdybych já mohl nakupovat věci z toho sborníku nebo do toho sborníku, tak bych šel na fóčko, na domácí fóčko s večerkou, to už tam zbývá jenom jedno. Přátelé, neprohlubte a kupujte to fóčko s večerkou. Další, koho potřebuji zmínit, je můj černý kůň, neboli, jak by řekla Katy Perry, Dark Horse, Lev El Leviathan, člověk, kterýmu strašně věřím a zbožňuju ho, ten nabízí svoji fanfikci za pouhých 500 korun. No, nekup to. A poslední, koho potřebuji zmínit, člověk, kterého skoro nikdo nezná, ale podle mě to je právě ten nejlepší slamer, kterého nikdo nezná. To je pan Gumpán, víceméně plzeňský slamer, řekněme, bydlí v Nezvěsticích, to je kousek od Plzně. A ten tady má 2 kusy odměn. Ta první, to je chůze po žhavých uhlících s pan Gumpánem. To bude jistě jaksi osvobozující zážitek. A k tomu minislem na 10 slov od pan Gumpána. Nebojte se, nakupujte, já se zase ozvu. Moc děkujeme.